Vítejte zpátky, jdeme na poslední zápas Kamília v dnešní den. Oni už jsou loklí, jsou týmem se skórem 4-1, ale skupina se nám trošku zamotala. SK Prime byli schopni porazit Riddle, potom co Riddle zvládl porazit Anorthosis. A situace je taková, že pokud teď GO půjdou 5-1, porazí Riddle, dají je na 2-4, tak vítěz duelu SK Prime a Anorthosis postupuje z druhého seedu. Pokud teď Riddle vyhrají, tak mají tiebreaker proti vítězi duelu SK Prime a proti Anorthosis. Takže jenom takhle to máme, Riddle, pokud tady prohrají, tak ten poslední postupující bude v tom zájemném duelu, pokud ne, dáme si tiebreaker téhle skupiny, takže pokud chcete další zápas, tak rozhodně fandíte Riddle, protože GO už jsou 100% první. A znovu pro ně tohle zápas, který neříkám, že vypustí, to v žádném případě. Myslím si, že GO do toho nastoupí zase jako s nějakou klasikou, ale zase si myslím, že pro Riddle je to all in a že třeba tady by právě mohli jako ulovit trošku GO, kteří zaspali proti Anorthosis, kteří ale opravdu jsou v úplné pohodě. Jo, je to tak a je trochu překvapení, že takhle offstream, že Riddle zaskočili SK Prime, protože poprvé, co se tyhle týmy setkali, tak to bylo... SK Prime vyhráli. A naopak, jo, tak to je dobrý, to mě už, to pomatalo z těch všech možných tiebreakerů, takže to není úplně překvapení, to je stejně jako v tom prvním kole, co jsme tady měli. Jo, a GO říká, že jo, samozřejmě jo, tu výhru nepotřebují. Bylo by to hlavně dobrý v rámci jako spravení té chutí na závěr těch bojovníček, protože 5-1 přece vypadá dost estate než 4-2, takže z toho hlediska, ale zase na GO není teďka žádný tlak, už to mají uklikaný, samozřejmě ani tu minulou hru na ně úplně nebyl tlak, tam bylo to lokování prvního místa, o který hráli, ale to už teďka ostatní týmy takhle zmákli za tým GO. Takže GO to takhle mají v klídečku. No, Malphite ten jde do banu, takže to GO očivně nechcou takhle nechat projít a rovnou to dávají ven, aby hlavně Jizu měl pohodovou hru. To je důležitý, Sejuani taky velmi často ban takhle i z Blueside, myslím, že je to něco, co GO drží, co úplně neradí, třeba oni. Sami hrají z druhé strany Annie, Rakan, velice správně, i Kamil, že jo. On tady říká, že to nejlepší support, je to tak? Pokud se nám tady zůstávají Vegar. Od Fireina, to nám asi naznačuje, že GO půjdou po té ahry. Je to možný, samozřejmě, pojďme si trošku představit tým Riddle. Je to tým, který pokud jsem správně pochopil, tak je spojený s tím korejským programem Zero Tenacity. Je to taky program, ve kterém je Winter Seven, hráč, který si dal rename předtím, ale bojoval v LCK. Hromada zkušeností pro něj. A asi bych řekl, že zase hodně zvláštní přístup ze strany Riddle, protože NLC je úplně teď momentálně ve stavu jako Ultraliga. Odchází se tam hromada těch velkých jmen, hromada partnerů a ty se vlastně rozhodl nějak na příčtěmi regiony postavit teda korejský tým, který by měl být papírově automaticky favorit v těch ligách, protože už tam tolik třeba jmen nezůstalo. Ale jak ZTN, kteří už nemůžou postoupit, kteří jsou poslední ve skupině smrti, na který se potom třeba podíváme a navážeme, tak ti už neuspěli a možná na Riddle přece jenom bude ukázat ty výkony, protože potom už by tady zbývaly hlavně unikorni anebo ty turecký celky. Ale od Riddle jsem asi taky prostě čekal o něco víc a oni těch většinu těch lehčích duelů nezvládli. A teď jdou do toho nejtěžšího v poměru 2-3. Samozřejmě pořád může přijít nějaký velký step up od Fireina, od Winter Seven. Klidně nějaká LeBlanc Lee Sin, Syndra Lee Sin, klidně i tu Ahri, kdybys tady chtěl sebrat, ale bude to nakonec Jinx pro Jinja. No a Vencasovi tady zbývá ta Vi. To je trochu překvapení, protože Jinjo a jeho nejhranější postava za poslední zápasy a na co měl preference, tak je Zaya. A od toho šli Riddle tuhle hru pryč. A tady jako hrozně nabíháš třeba do té Vi. A odpověď se Zeri nakonec je to velký komfort. Mně by se líbila zase, jo, Zeri může nasovat ten engage a tady je to marksman týmu Riddle bude mít hodně obtížný. Máš teda, jo, korejský Lee Sin by mohl zachraňovat tuhle hru, o tom žádná, ale i pro Vintra, vlastně proti všem těm šampionům, co mají GO, tak jako Lee Sin to nebude mít vůbec snadný. Já dobře si to četl, LeBlanc to doplní. Tady jdeme, full do snowballu s Mid-Jungle dvojkou. Pak je teda doplněný o tu Jinx, nevím, zatím je to trochu schizofrení, trochu tak od všeho něco uvidíme ještě, jak Riddle dokreslí. Tohle celou tu může kompozici fungovat relativně dobře. Jako
Mm. Je to takový to, že Lee Sin LeBlanc převezmou do V2 a hrajou do Jinx, která vyskyluje, máš ji jako pojistku a hraješ s ní jako přes tu range, jo. No, ale tam je Vi a Gragas, takže jo. Bude to těžké. Ale jako jo, je to, říkám, znovu narážíme na to stejné, jako jsme narazili o Unicornu třeba včera, kdy ty máš ty individuality, máš ty korejský dva hráče, ale třeba ta týmová hra pro tebe není úplně nejideálnější, třeba právě zbytek tvýho týmu zaostává, protože kdybych si měl říct, kde jsou ty největší rozdíly, tak Ragnar na top lane, Jezo a Camillus na bot lane, to jsou fakt jako obrovský rozdíly. A kdybych si měl říct, jestli bych si vzal jungle mid dvojku Riddle nebo GO, tak Riddle tam je prostě ten faktor, že ti hráči mají být individuálně o dost lepší, ale přijde mi, že GO prostě nezaostávají a že vlastně Riddle akorát, teda mají tři horší linky a ty dvě jich nejsilnější jsou v pohodě mečnutelný a ještě akorát bojují z horší komunikace, takže je to strašně těžký duel pro Riddle a pokud nezvládli ty tři utkání, nebo dejme tomu dvě utkání proti SK Prime, tak to je velký vykřičník pro takovou sestavu. Hmm, je to tak, Banetera proti Banerasovi, Sion, Ornn, že jo, Tanci, by dobře doplnili tuhle kompozici a zase dalo by ti to něco, kdy teda máš tu agresivní jungle dvojku, ale s tankem aspoň můžeš nějak scalovat a potřebuješ zajistit, že Jinxovi se bude tuhle hru hrát příjemně, jinak by ta Jinx mohla být jenom jako velký náraz od týmu Riddle a trochu se tady obávám o Marksmana. Riddle, ten, Renata ne? Na blind pick do botlane. Je hrozně nepříjemný, tady se dá vytáhnout, že jo, úplně nějaký enchanter. Lulu je open a ta hraje ráda do Renaty. Dobře, Renata sice hraje do toho, že go půjdou in a chcou se dostat na tu Jinx, takže ho stál takeory ti pomůže. Ale tohle dává jako týmu go tak hrozně zadarmo tu Lulu nebo nějakou Soraku, kdyby chtěl jít do toho nedaleko Vex na midle. Okay. Takže specifický counter do LeBlanc, do Lee Sina, že jo, taky proti těm dashům, nepříjemný a tu Koji bude mít, jak se bránit. Jo. Ta hra byla totiž v banu, že jo, i ta Lissandra, ale stejně go za mě naše dobrou odpověď. A teďka ta Lulu, to je asi takový no-brainer, kdybys chtěl možná jít víc s tou lane prioritou, tak jdeš po nějaké Sorace, ale proč je to tady komplikovat? Lulu hlavně skvěle bude fungovat proti té LeBlanc, protože ty vždycky můžeš toho hráče, který je naskočený, rychle buffnout, přežije ten burst a Já jsem těžce nakloněnej teda v týmu GO, pokud tady Riddle nemyslí nějaký geniální last pick. Jo, já jsem přemýšlel, jak moc se bojíš třeba Gragasem midlane pro Tukoila, ale to je něco, když se podíváš na GO, tak očekáváš, že Gragas půjde ve většině procentech na top lane a Kassante jako ta poslední možnost z tanky championů, kteří tady zbyli, nějaký velký top lane asi úplně není mentálně možnost. No a přijde mi, že GO prostě vyzráli na Riddle. A je to o té jungle mid dvojce, no. Jestli Fire Rain a Winter Seven jsou dostateční klikači na to, aby to zvládli urvat a na to, aby třeba eventuálně dostali Jinxa napřed. Není tam vůbec žádný engage pro Riddle. No to mi se to vůbec nelíbí. To je... A mě, že jo, jednu věc chce dělat Jinx a Renata, ale Lee Sin a LeBlanc chcou dělat jako tu úplně opačnou věc, no, že jo? Jako Lee Sin může pílovat aspoň Částečně jo, že jo, ale tam víme, že Lee Sin, hlavně když stejně ten DPS fight budeš prohrávat, tak když ta Jinx bude obrovským problémem, botlane vlastně matchupy jsou všude zmáknutý dobře, hlavně co se týká midu a botu, takže tam, nevím, no, mě přijde, že Riddle tady naráží a pokud jako Korejci si tady neřeknou OK, tady prostě budeme hrát League of Legends z východu a naklepeme tady Team Go, tak já tam úplně dobrý východisko nevidím a vzhledem, jak jsi říkal, k těm výkonům, tak to není tak, že by mi jungle dvojka korejská a Team Riddle byly nějací turbosmurfové, co tady každým ho jako naklepávají, ale spíš je to, že dokážou parat dobře, je to silnější stránka Team Riddle, ale úplně to nejsou ti dostatečně rozdíloví hráči oproti těm silným celkům, co tady máme a tým, co tady máme a Team Go jeden z nich, jo, tak za mě pohodovej draft a uvidíme, jestli Team Go se teda spraví tu chuť, je to potřeba po hře proti Nartovi. Možná líbilo, nebo nelíbilo, ale co by mi ten draft jako trošku aspoň řeklo, jako má to myšlenku. Buď teoreticky vyměnit Zayu, můžeš za to Jinx, ale Jinx může fungovat dost
pohodě, i když nemáš Featherstorm, kdyby si vzal Kerry Topaře do toho Gragas matchupu a hrál si 1-3-1, protože Lee Sin může stát s Renátou kolem Jinx, má relativně velký range, takže bez proti Barono, ne Baron Minionům můžeš klírovat. Lee Sin může někoho kicknout, když skočí na Jinx a máš tam Renátu na 3v3 a na sidelinkách bys měl LeBlanc, která je výborný sidelaner a do toho bys měl ještě Kerry Topaře a hrál si 1-3-1. To si myslím, že by mohlo být teoreticky jako něco, pro co Riddle mohli jít, nad čím přemýšlet, ale potom bereš toho Ksanteho a solo LeBlanc na sidelince. Zase vymysle Kerryčko, co bude fungovat dobře do Gragase, že jo. Tam je to taky, tam máš docela svázané ruce, že? Protože tady ten pán s barelem, ten jako uhraje hodně do těch Kerryček, takže nevím, za mě už Riddle jako ten draft utekl trochu na začátku a pak se to jako moc naspátek to poslepili. A tak, ilaoj. No, to by to asi ne. To tam asi jako úplně necítím. O Quinn jsme se včera bavili, ne? No, ne, tak Quinn, je to absolutně ready. Trindamera, třeba. Ne. To jsem moc neuvařil, podle mě. Ne, jako je to těžký. Vaříme s Honzou, ale to není pořád, co bych sledoval zatím, z těchto jako nápadů. Je to past, do které se sám zušil a věděl jsi, že Gragas půjde nejspíš na top lane. Mm-hmm. A tvůj counterpick, který si chtěl hrát pro svýho topaře, byl tank a zbýval Ksante. Toho Ksanteho si mohl vzít na 4. rotaci a lobit si lepšího supporta. Mm-hmm. Jo, jako Renata blindpick je dost zvláštní. Renata blindpick je něco atypického, protože kdyby go šli pro tu Lulu, tak tam můžeš plácnout třeba to blice a jako hrát nějaký flip. Ale myslím si, že go velice spokojní s tím. Jak ten draft vyšel, uvidíme. Samotné hře, že jo, my už jsme to tady rozpitvali dostatečně a uvidíme, jestli go aspoň zakončí na té pozitivní notě. A že si myslím, že by to bylo pěkný, naopak Riddle pro ty extrémně důležitá hra, protože ti bojí o svůj život. Je to tak, Riddle, pokud tady padnou, 2-4 nemůžou postoupit. Postupujícím bude vítěz duelu. SK Prime a Nortozis. Bylo by to velký, kdyby to byly a Nortozis pro i český lolko, že jo? Těch zástupců by nám přibývalo. Ještě Suba vykřesá ty 3-3, urve tiebreaker. Jasný, to věřím. Jsme v pohodě. No já to vím, jakože tam nemusíš věřit, tam stačí vědět. A takže jo, Suba jako už to dokázala proti Supermassive, tak tam už pak není důvod přestat věřit vlastně, že Suba umí. A nebo to budou orby, který urvou unicorny, že jo, další dobrý výkon je LFL a my budeme postupovat třeba ze 3-3 nebo 2-4 nějak, ještě v tiebreakerech. Ty možnosti pro Subu tam jsou těžký, ale zítra vás tímhle teda instantně zvu. Od 5 budeme sledovat cestu Suby na jedné straně. I s tím Saverem. Možná pokud by byl nějaký zájem, tak můžeme na jeden zápas odpočít do té jiné skupiny Fire Rain. Tady flashnul, aby se vyhnul té place, co hodil tu coil, ale chain potom netrefil. Tak to úplně nedopadlo. Pan trade flashu, jo? Coil je s ním spokojený, ignite dokonce na midlane. Pro Ovex. Tam je velký důraz na to, že tady bude kill pressure. To je na V1. No se absence teleportu znamená, že tu coil si musí být o to opatrnější, co se týká promlšení svého recallu, protože teleport je spell, který je trochu odpouští, že si nepohlídáš jeden gank, nebo že si trochu špatně zmanaguješ linku, protože ty vždycky prostě můžeš recallnout na porty zpátky, nakoupit si, dohýlovat se a seš pak v klidu. Což midlane vlna si myslím, že to nebude úplně jako celkově propušovaný. Jo, nějaká menší vlna je tam poslaná pod věž, ale tu coil je blízko, takže to zmákl, Fire Rain už spálil svůj teleport, takže ty máš těch 6 minut, kdy teď hraješ Ignite do žádného combat summoneru, což je hodně fajn. To bude chtít to využít. Nezruší ještě reset úplně nově, týmu Riddle. A Bandara se upřímně docela pod takem Ragnar dokonce začal týrku. Což vypadá, že se mu vyplatilo v tom mačo, že on jenom jako protáčí jeden spell za druhým. Znovu přeruší. A budeme divovat. Je tady i Winter 7, otázka je, kolik má Banderas úplně životu. Už tam není moc many pro Ragnara, Lensa stejc patřený. Banderasovi se tam vrátilo pár životů. A bude v pohodě, Winter 7 tady pokrývá svého toplanera. Ale to je jenom něco, co Riddle úplně nevyhovuje. To právě i tak, Winter 7, který spíš reaguje.
No a Banderas tady dostane další kolečko. Teď tu vlnu drží v relativně dobrém stavu, tak aby mu nemohl Lenca zatím úplně naskočit dozad. A Banderas tady tu klíčovou roli teď zvládá, neumírá. Fairain trefený chain. Jdu do tu koila, ale Fairain musí hrát. Právě s tím, že je tam ten Ignite. A i Corruption Poušny. Ten tu koil pálí svého soupeře, Fairain. Ale volá svého junglera a tady možná 2v2 na midlane. Mhm. To tak. Čas. Teď kouká na Ventra, ale úplně o tom ještě neví. Teď se Ventra odhalí a jdeme dopředu. Jo jo, tady Fairain ještě zkusí hodit pánou klatačku. Dobrý Sonic Wave! Winter 7 si bere first blood. A ještě to bude zkoušet Linsas. Dobře, tutý Lee Sin padá. A jeden za jedno. Nakonec od Linsase, tam se Winter úplně nedokázal povyhýbat. Mm-hmm. Právě Linsasovi a no. Možná kdyby to zvládnul, nebyl tam cooldown, tak poté Fairain mohl nějak odpovídat. Teď tam není chvíli distortion, dobrý sidestep. A Lencas tedy stejně bude čelit Fairainovi, ale to je jenom trochu poškození. Fairain nemůže pokračovat a sám bude rád, pokud se stihne vrátit na lenku, protože tu coil, ten už na ní je. Mhm, jo, je to tak a tohle go si nepohlídali. Zase to kvěčko, ta Sonic Wave byla fantastická od Wintera skrz všechny ty miniony a kolem Lencase, ale je to něco, co jsi mohl zase na ní zamezit. Jsi prostě zase za miniona nebo Lencas by to blokoval. Ale jo, trestáš tu Vex, jenom zde tomu counterpicku, pene botičky pro Fairaina na ten první reset. To může dost pomoct LeBlanc, aby se nám začal hýbat po mapě. A trochu to rozjet i mimo tu midlane, protože i to bude důležitý, že ho trochu podpořit tu botlenku. Nebo například, kdyby Ragnar to přáněl na top lane, tak ho potrestat. Takže super, první výhoda aspoň takhle pro Riddle, ale zase s tím killem. To si získali Team Go naspátek, tak je to nemusí zase tak mrzet v pohodě, Riddle neutíkají o nějak moc a pořád jakákoliv agrese pro Fairaina do té Vex je prostě obtížná, protože Vex má přesně ten kit, který odpovídá do toho vzorce, jakým LeBlanc tradí. Je to jeden z těch counterpicků, který jsme měli v LeBlanc, Ari, Lissandra, Vex matchupech napříč minulého roku. Když se nám trošku zase pozvedli ti kontrol mágové, další pokus od Wintra 7, ten ale tentokrát Sonic Wavem trefuje pouze miniona, Camillus ještě vyhání Jinja. A Kiba. Joe to teď zkouší přes ty rakety, ještě tam nějaká mana, nejspíš zapušovat a poté zamířit do báze, bo to prostě jenom takhle udržet. Fairain taktéž s pohybem do spodní strany řeky, aby pokryl svůj botlane, ale vize je tam dost. Možná Fairain bude něco vymýšlet s tou další vlnou. Ale je to spíš takový vyhrožování. Je to... Jsou to ty dvou vteřinový okýnka, který vždycky LeBlanc třeba najde. Trochu pohrozí, ale nemělo by z toho být nic víc. Mm-hmm. Je to tak, Vincas už krouží kolem midline. Automátky připravený pro oba junglery. To hodně mění ten způsob, jakým se bude vyvíjet. Ten případný skirmish. Ignite bude ready trochu dřív, po druhé. Mm-hmm. Za ten jeden cooldown teleportu, to je taky jo. Třeba zmínit, jo, to že to okýnko na teleport není jenom jako, že máš Ignite do teleportu, ale ten Ignite můžeš použít dvakrát, jo, to, než Fairain naportí. No, teraz pod tlakem, teď ale vytáhne Ragnara, je tady Winter 7, ten pokračuje, Banderas ještě flashuje dopředu. Kaska, ale Ragnara na chvíli ubrání, dobrý knockup. Winter 7 by to hodně chtěl a teď to bude mít jednoduchý Dragon's Rage. A kopačka do Ragnara je kill číslo 2 pro Riddle a je to top laner týmu Riddle, který si získá malou výhodu v tom weak side matchupu. Mm-hmm. No, je to tak, síla Cassanteho, který že, když si takhle nabere Gragase, tak ho vytáhne hodně daleko. Ta linky, pryč mimo bezpečí, len se spojí dopředu po Ventrovi. Jo, dobře trefený Jučko, Winter 7 padá, ještě je tam možnost toho revivu, ten úplně nepřichází, tady je Fairain, Jezu, ale o něco rychlejší, Linsas musí do flashe, tak ten Shibanera Jezu je in, double kill pro Tukoila, a Tukoil tady začíná řádit, tým Riddle se musí instantně stáhnout do bezpečí, jelikož Tukoil už pozbíral svůj multikill a GO jsou zpátky ve hře, jsou ve vedení, 1000 a Herald dobru. Je to tak, krásná práce a to ono, kompozice týmu Go má tunu nástrojů na to, aby si ukázala ten jeden cíl, pustila se do něj v této situaci, to byl Winter, tohle přijde ta ultimátka,
Norko těžko se to obehrává, byl tam vlastně ten potenciální revive od Renaty, ten bailout, ale bohužel. Kdo to nezvládl otočit. Čas! No i se potkám to plně s Marksmanem teda, takže se tak jako zvláštně na sebe kouknu, jako tady děláme, protože Ragnar nešel samozřejmě vyčistit botlane, protože Jezu rotoval a teď zase navrátíme ten link naspět, protože Mountain Drake, ten je k dispozici a to je něco, po čem by určitě Team Go toužili. Po tom, co získali už toho Heralda, tak je jasný, že si teďka necháš tu botlinku právě tomu Drakeovi, možná i do midu, kdybys to náhodou třeba chtěl swapnout do sidelinky. Má by to možnost, ale zatím Jezu zůstává na botlane a Drak se stále nabízí. Tukoil podle mě spal Fairainovi kanona, tím, že mu dal fear předtím, než Fairain dostal reset na autoatak a během toho zabal minion. Já jsem to teda správně viděl, to jsou opravdu maličkosti, ale je to něco, co vypadalo možná plánovaně od Tukoila. To, co Fairaina úplně nepotěší, že jo, myslím, tady kanon je jedna věc, to se můžeš porozit sám sobě, ale když ti to takhle ještě denyne tvůj soupeř, tak to malá výhodička pro Tukoila. 2-1-2. A je to velký problém, protože, nebo velký problém pro Camillia rozhodně ne, ale pro tým Riddle určitě. Jako kdo bude zastavovat tu Vex? A kdo bude zastavovat Zeri? Tam prostě není žádný CC. A ty teamfighty jsou strašně těžký a ve chvíli, co Geo vedou o litr, tak si myslím, že jsou v úplně komfortní pozici. Jo, to je hodně na klid. Draka si jste ztratil, ale zase pokud si Team Go říkají, pozdní že drak. Aťka jsou Riddle ještě silní a nemusí to hrotit, tak že jo, proč bys se to zkoušel? Ty paru spajky. Mě brzo propíšou, Camille je staženej. Jo, Camillius ještě flashuje, Winter Seven má pořád svůj Dragon's Rage a ten taky doručí do Camillia. Ještě je to kill, pouze pro Lee Sina je tady Lincas, Jezu pořád může auta atakovat. Kiba se pozicuje tak, aby mohl blokovat Vi, ale Lenka stejně získává kill naspět. No, po jednom pro oba junglery, supporti minus, spálených summonerů na obou stranách, myslím si, že stejně ne. Winter Seven investoval svůj flash taktéž. Kiba teda zase tady otáčet, musím měl jenom jako bratro se zbytkem svého týmu. A že i když jako reálně on asi zachránil Jinja, tak umírá on a ještě jde s tím flashem ven, takže tady si úplně nemyslím, tam si myslím, že jenom jako Kiba měl sprintovat po svou věž a doufat, že to Lincas třeba přežene, ale jo, náročná situace, Kiba to zkusil, pro jistotu pokryl Jinja, další možná face check od Camilla, to byly milimetry na tom chainu, asi kdyby trefil, tak by byl Camille v pohodě, ale no, to Lulu se trestat dá, zase když nemá flash, nějaký drobný damage na Fire Raina. V jungle už máme Black Cleaver a Lincas je momentálně brutálně silný na té Vi. Levelem 8, tak Team Go čistí vizi v řece, na draka se ještě musíme počkat, ale třeba na midlane, tam je 6 taků na Dark Seal. Pro tu Koela to je hodně příjemný. Nebo to teda jako Jinx farmí, ale bavili jsme se o tom, Jinx to bude mít fakt náročný do té nové kompetence, zatímco Jezu, tam je jako minimum šampionů, co může Jezu a reálně ohrozit. Já si myslím, že skoro nikdo, že Jezu bude, nebo Jezu v positioning je jeho větší soupeř, než jo, vlastně ti čempioni na druhé straně. A tím nechci říct, že by měl Jezu špatný positioning, ale spíš je to o tom, aby se to on nepokazil až takhle. Ta Zeri je dobrá. V tomhle draftu nebo až takhle my, nebo já tu Zeri vnímám. Lincas dál vyhání Fire Raina. A to okýnko pro silnou LeBlanc Lee Sin dvojici. To ještě úplně nezavřelo, ale postupně se zavírat bude. Godrinker by tam byl. Ferein ale se ani neblíží, podle mě svýmu mythiku. Nějak extrémně rychle, že by třeba na recall už tam ten mythic byl, i když se eventuálně oba midlaneři už nemají své korabťáky, takže na ten teleport už by Ferein měl být ready za 2 minutky. Ideálně pro Jinjo, aby dostakoval on svůj kal, Tukoil jde dokonce do flashe. Tady je velký respekt od Tukoila. Vzhledem k tomu, že byl pod svojí věží, tak ten chain a nějaký follow-up pod Vintra úplně riskovat nechtěl. Je to tak a to je taková klidnější hra, že jo, jak to Go mají rádi. Jasný, měli jsme tady nějakou akci, ale zase Go s tím momentálním stávám rysu spokojení, takže nemusí nic zkoušet, nemusí něco flipovat, že jo. Většině riskovat, to opravdu není potřeba, na druhé straně to je přesně to, co musí zkoušet Riddle.
ale nedaří se jim to úplně. Ten začátek mohl vypadat slibně, že jo, měli jsme tam nějaký mid-jungle akce. A to pak hodně polevilo, byly tam možná nějaký pokusy, ale ty už byly pokrytý a teď narážíš v těch teamfightech na tu Lulu a pro tebe není ani pořádný cíl, že jo, koho jednoduše smažeš. Tu Coil ten klidně může itemizovat třeba do Banshee's Wailu, kdyby jako hodně chtěl. Ale všechno stejně bude pokrývat Lulu z hry se Shield Bowem, to je na půl tank a pak topside je Gragas Vi, že tam úplně nenajdeme terč. Ten burst od LeBlanc. Potom je se nakonec podařilo docela dobře uhrát, což asi bych bral jako úspěch pro Riddle, protože oni přece blindpikovali obě svoje postavy, samozřejmě go hrajou na scaling, takže oni asi se nějak neurvou během lane face Zarya a Lulu, ale občas to vídáme, že ta Zarya a Lulu se tady rozjedou, ale asi skrz ale Jinx a Renata se to pěkně drží. Vrát se do Drakea. A tady už vypadá, že budou chtít někoho bojovat trochu víc. No, jak jsem mluvil o té dva dvojce, tak teďka je to vyhnaný Kiba pod vlastní věž. To spálit svůj heal, vyzvala to stálo Ghosta Ultimate. Winter byl taky vyhnaný, Lincasem a Tukoilem. Tukoil je prostě rychlejší momentálně, Ludens pro něj, Everfrost poté pro LeBlanc. Perrin. Tyjo. Everfrost LeBlanc, Tome. Ano, nebo ne? Tak to je... Já říkám ne. Já to nevidím teda. Já ten angle nevidím. Mně přijde, jako že LeBlanc pokud... má... Je, jako jestli... No já se pak k tomu vrátím, protože Kamil teďka... No, proti Vintrovi, ale Lincas to otáčí. V dobré pozici, odchyt na Vintra, ještě je tady hostá takeover Ragnar, tak též na portí skvělá káska a tu Coil. To budou resety. Jde pro čistku, Winter Seven se tam zvládá ještě vyhnout tu Coilovýmu resetu, ale další dva úplně clean killy od Gio. Ti vypadají, že nebudou chtít dopustit tiebreaker téhle skupiny a vyřadit Riddle. Plán byl jasný. NLC, to je jasný plán. A plán, že jo, typ advantage, takže toho draka můžeš fightit, když třeba ty power specky by tam pořád byly pro Riddle, tak už měl dokončený celý svůj item. Viděli jsme, jak Tukoy nakrájel ten fight ještě s tou káskou. Ty jsi vzal i first break? Která byla skvělá, ještě first break k tomu. Okay. A jo, a na topu jenom Xante sebere goldy, tak to tě taky moc nebude trápit. Je to všechno skvělý. Team Go má rozehranou tu hru moc hezky, 2000 goldů s lépe skalující kompozicí. 17. minutě a srovnáno draky, to je výborný scénář. Jinak budeme mít Hextech, Soul? Sudej s Kodexem jako druhý. Banshees nebo Zonio nebo něco takovýho, ne? Koho myslíš? Fireina. Fireina, tam bude... Já nevím, jestli můžeš hrát... Tak jako staví se z Kodexu Cosmic Drive? Airfrost a Zonio, tak to je nejvíc creep build. Staví se z toho Cosmic Drive? Cosmic Drive se už je tam, že jo? Já si myslím, že to bude Cosmic Drive, tam asi jo. Horko těžko najdeme něco jiného, jestli je to Zonia, tak jako ale já, už ten Everfrost já nebudu komentovat rozumět. Ten build. Já je to zvláštní, protože pokud... Tvůj jako, úkol jako LeBlanc tady nemá jako, být ty ses nefeedl, takže si teďka říkáš, no, ty to zase nemůžeme začít, protože kolna Herald dá dopředu Lincas. Jo, Herald by měli získávat Riddle Ragnar, tam ale zóní dva hráče, revive pro Jinjo, ale úplně neprojde, tu Coil je Rampage. No a tady Gio můžou pokračovat úplně v klidu dál. Bandera se úplně na opačné straně, než by chtěl momentálně být a Tukoil s Jezuem si dočasují další killy. Druhý pro Jezua, vzhledem tomu, že Tukoil už těch killů má hodně, už mu ani nemůže stakovat Dark Seal, tak přenechá kill svému Marksmanovi. Další smrt pro Jinjo a ten se prostě nebaví. Jinx je úplně unplayable v těch fightech. A utility LeBlanc ti prostě úplně už nepomůže. A to je ono, že mě překvapilo právě, že Gino šel pro tu Zaya a top Jinx si tady dost naletěl, protože na to si pak jenom bloknul Vi a má velkou pohodu. Tak to má do prostu, protože teď ze stavu mapy už víme, že nebude nějaká akce, aspoň dobrou půl minutku. A je to velice zvláštní, protože chápu, že jo, myšlenka je, moc jsem se nefeedl, tak asi nebudu mít damage na to, někoho zabít, budu pílovat pro svou Jinx, jo, což by normálně znělo hezky, ale stejně ten fight jako neuhraješ jenom na tu Jinx a stejně jako pomůže ti Everfrost proti Vi, co vyklikne Erko, proti Vex, co tam naletí. Já proti si myslím, kásce. Že to je jako těžce nedostačující a když už, tak bych radši prostě šel full pené, full damage a doufal, že třeba tady potkám Lulu a dám jí vypínačku. Nebo sundám Zery pod půlku před fightem a pak se může stát cílem pro Jinx. Třeba pro na raketu, nebo takovýho, za mě ten Everfrost jenom... No a ta myšlenka jako zní strašně hezky, ale je to takový, že pak jenom ne, to ti tu hru nevyhraje, že jo? Prostě ne tady. To Everfrost
bude solid a pomůže té Jinx, ale nevykouzlí úplně zázrak v tom fightu, což by žil LeBlanc Ludens třeba mohla. No podle mě, prostě když se tady dostaneš do pozice, kdy LeBlanc úkol je pílovat Jinx a ne zkusit najít odkyt, tak jsi prohrál. Je někde chyba. Mně se to nelíbí. A já ti říkám, že tam bude Banshees nebo Zonia druhá a ještě se jenom... naštvem. Jenom jako, fakt jako challenge, buď ti uzlez za tu LeBlanc. Úplně se to nepodařilo nastartovat. To Banshees. A to ty LeBlanc budeš jenom ignorovat. Jako, koho bude zajímat Fire Rain tuhle hru? To má Banshees Everfrost. Nikdo nebude zabít, ty zabiješ Jinx a ten fight je a over. A na co je ti ten Banshees? Jako LeBlanc je šampion, který funguje o jedné rotaci spellu a nemá DPS. Tím pádem to, jestli ty fokusuješ a zaměřuješ se na Fire Raina v tom fightu, anebo nezaměřuješ, to neudělá skoro rozdíl v tom, kolik toho ta LeBlanc udělá, že jo? Ta LeBlanc na někoho vysepe kombo, to je jasný, ale že bys nutně po ní musel jít. Banshees vede skvělý tam dovaj, že jo, například, ale to bychom se bavili o situaci, kdy třeba máš Viktora a ten Viktor prostě chce přežít. A nebo je to čtvrtý item na sypat v tom fightu LeBlanc, jeden spell za druhým a ne LeBlanc, co... Everfrost Banshees? Ne, to je, za mě to... je to fakt jako challenge, buď to nejvíc useless, já si to neumím jinak představit. Takže Zonia, kdyby nebo... aspoň tvoje Jinx měla 10-0, tak možná. Možná, kdyby Jinx teďka měla 3 itemy, tak řeknu, dobře, jdeš hrát supporta Jinx, ale ta Jinx má 0-2, takže ani o tu Jinx se nemůžeš opřít. Nelíbí se mě to vůbec. No. Tome, pojď si tady zahrát Fairy novou hru a pojďme si říct, co je ideální třetí. Já si udělám radu, já jdu to pryč, jestli to bude Zonia nebo... Hele, Loket, Trollinca se, hodně pěkný, okay, hodně pěkný. No teď jako mě řekni, jak chceš sejmout tu Zeri, co tam má ještě Lulu. Team Go má teďka absolutně jako neprůstupnou tým kompozici a Riddle nemají nic. Go musí jako absolutně rozběhnout fight, aby ho prohráli. Tímhle draftem v tuhle pozici za mě. Ta LeBlanc je useless prostě na sidelince s tímhle buildem. Bere ty dvojku, koukej, pušuje. Třeba to stihneš, no, ale... Já nevím, nejsem úplně nadšený z výkonu Riddlu. A jenom abych zase nezněl úplně kriticky, jo. Já jsem totiž měl možná příliš velký očekávání od spojení vlastně dvou regionů do ambiciozního programu Fire Rain, Winter Seven, Noah, Kabi, týmu Zero Tenacity a oba tyhle týmy úplně nevyšly. A vlastně, co já očekávám, tak je, že tihle hráči, pokud seš ochotný bojovat s tou jazykovou bariérou a seš ochotný bojovat se spoustou věcí, tak performuj. Mm-hmm. A hraješ proti GO, hraješ proti velmi dobrýmu týmu, ale tady nic neobhavuje to, že si koupíš Banshees a Everfrost v situaci, kde to není úplně dobrý. A celkově vlastně ta LeBlanc, jo, vedeš o 60 CS, ale na to už se úplně nikdo potom ptát nebude. Je tam nákup na Dark Seal. Jo, jako to je formou můžem pochválit. Asi... Jako mít víc než 10 CS, CSM to za LeBlanc, to se jen tak nevidí, takže... Aspoň nejseš nějak úplně pozadu proti Tukoyelovi, ale... Ale Lincas by se dalo za půl let. Bude to fakt těžký, no hodíme, no. Lincas... No, nemá o těch resistů úplně nejvíc. Jako tady podle mě prostě úkol LeBlanc by mělo být zkusit zabít tu Zeri, protože se na ní nikdo nemůže dostat. Mm. A ty prostě tímhle jako víš, že ta Zeri vždycky bude naživu a potom fakt nevím, jak Riddle chtějí hrát ten fight. No, uvidíme sami, jestli Riddle nějak budou hrát, možná přece jenom přes tu Jinx, přes Jinjo a my se budeme Riddle omlouvat. Ty to byl nejchytřejší play ever. Winter Seven tady totiž dobře kope. Ještě Lincas pořád naživu a to je to poškození. No a během toho umřel Jinjo pod enemy věží, který tam byl pohozen Ragnarem a tohle už je zase ta čistka. That's it. Já se omlouvám, ale já jsem hrozně zmatený z té pozice, které se tam Jinjo ocitl. Fire Rain byl ještě naháněnej. No a to jsou ty životy z Everfrostu, kdyby neměl Everfrost, tak je tady mrtvej. Ty do něho chceš hodně všurat, že? Ale ne, tak já jsem si už svoje užil. Však to byla pochvala. Pokus na tu distortion, ale ten nevychází. Tak ono, jako pořád je to dvoj, to má LeBlanc midgame, že jo? Takže on i když postavil jako defenzivní, tak bude mít damage s tím levelem 14. Viděl jsi ale... jako Linkase, který tam vyloženě nedostával tam damage. Zase, ale přežil to ještě celý, je to bolestivý, teleport, my pokračujeme v té situaci. Fairin se to připojuje, za chvilku má svůj mimik. Fairin vyžere Barona. Ten Baron je už na docela málo životech. Měli by to Go zvládnout. Je tady Jinjo, kdo to má? Je to Lincas.
Ale co ten fight od Riddlu, Everfrost použitej, teď je potřeba, aby Riddle kupovali čas, možná hledali fight proti Baronovi, Jinjo ale znovu mimo pozici, pohozen explosiv káskou, a i když umírá tu Coil, tak to je všechno, co tady Riddle budou schopni získat, možná ještě Winter Seven, to otočí do Lincase, ale ani ten už nemá své cooldowny na to, aby tady cokoliv dělal. A takhle, dámy a pánové, vypadá, když Gio necháš komfortní, dobrý draft a sám ten draft trošku. Jo, je to tak, a tak jsme si to zhruba představovali, že jo, my jsme ten draft prostě necítili. A když Fire Rain, že jo, pochválím, on hezky našel tu Quilla v tomhle fightu a jo, že jo, do té Vex, co nemáme Jig Resist, tak to ale blank pořád bude dávat, ale je zabít tu Vex, tam je ta Zeri a když zabiješ Vex, Coil rozdal asi nějaký damage předtím, než umřel, nestihl ani vyultit, jestli se nepletu, nebo ta ulti možná naběhla teprve, pokud ji používal předtím. Ale stejně, to není tvůj úkol. Dokud žije Zeri, tak go vyhrávají ten team fight. A je prostě vymalováno, 5-0-5 na Jezuovi, že tady si jako připsal jeden kill. Je sice pěkný, ale ta výhoda nám poskočila neskutečně. Ještě pár minut zpátky, jsme se pohybovali v nějakých 2000 nebo něco podobného. Ale věděli jsme, že v rámci těch kompozicí je to stejně problém pro Riddle. Teď už je to 7000 hůř scalující kompozicí. Tři hráči mají po třech itemech, Lulu, hodnota bude obrovská. Tuhle hru a tady Riddle ten souboj o postup fakt nevyšel, že jo? A my jsme čekali, no kdyby go porazili Riddle, tak OK, go jsou pořád velký favorit a je to tým z LFL, ale Riddle tuhle hru teda nebyli moc konkurenceschopní. No já říkám, pro mě, ten Zero Tenacity Riddle je největší zklamání a má Masters. Aspoň se týče mých očekávání, řekl bych, že i pro vlastně ty samotné organizace, protože tohle není jen tak. A prohrát proti GO to není ostuda, ale mít 2-4 v relativně hratelné skupině a nevypadat vůbec dobře, tak to už by problém byl. No a 16-4, jo. 28. minuta začíná. Itemovej lead, takřka na každé lince. No, z Jinjoa se stal split pusher. Teď ale bude muset mířit do báze. Ragnar odportil pryč, tohle je fight, který zatím Riddle zvládají poklikat. Kiba sice umírá, tu Coil je ale taktéž minus Jinjo recallnu. Ahopla, čižu, dobrý. Jizu teda se rozhodl, že se nespojí, byl u té Hexgate trošičku později. Našel spoluhráči, ale dobrý, žádná katastrofa se neděje. Trade killu, ale botlane inhibitor, ten stejně padl. Že to je otevřená báze, dost brzo. I vlastně, když měl ten závěr toho powerplay. Padne Xoul point, Xoule asi nedojdeme. Tuhle heru, to tak vypadá, řekl bych, že na Jezua čeká v báze už čtvrtý item, tu Coil má za chvilku klobouk, ale už nemá u sebe dost, aby ho dokončil Redemption jinak pro Lincase. Jo, je to skvělý, tohle je jenom maximální pojistka toho, že není možnost, není nějaký reálný způsob, že by Zeri mohla v tom fightu umřít. Máš tam Lulu, máš double tam Locket, Redemption, Vi a je to... Je to neskutečný. Upřímně, jako GO to přehání s tou defenzívou jako extrémně. Ale ta Zeri by podle mě neumřela ani tak, jo. Jako ten enemy draft je tak těžký na to, aby potrestal Zeri, ale o to víc, že jo. GO tady úplně svázali ruce týmu Riddlu. Jinjo má tři itemy a podívejte se, co Zeri dělá oproti té Jing. Jinjo už absolutně není v tomhle fightu. Lincas ještě naflashuje dopředu, aby ukončil zápas. Tu Coil sbírá resety, double kill, triple kill pro Jezua. Udělejme z toho kvadru na závěr. Pentu, pěkný. Tam někdo sebral, možná Lincas. Ale krásný ukázkový stomp od GO. Krásná exekuce draftu, skvělý herní plán. A můžeme jenom chválit Kamília a jeho bandu. Kridlu. Ne, je to škoda, těžká, tady to Kridlu hodně uteklo a je to zase další, že jo, celek neúspěšný z NLC, jak jsi říkal, potom co NLC, že jo, se stal main regionem, tak tam bohužel ta roveň klesá a když papírově by to třeba mohlo být zajímavé, se stalo hlavně s těmi korejskými importy, tak tady Riddle, hlavně v tom draftu, že jo, my už jsme, je to takový to, my vám to říkali, ne, my jsme to prostě necítili z toho draftu, go měli
ty kondice je dost širší a dost víc v klidu, zatímco Riddle ti museli tlačit na pilu a ani ta kompozice jako celek nedávala moc smysl. Pak se to rozpadlo, trochu jsme si píchli do těch LeBlanc buildů a tam už je vlastně, že ať už bys postavil cokoliv, tak stejně tu hru nezachráníš. Ono těžko říct, jak to vlastně v takovémhle týmu funguje, protože zase když máš hvězdu, která hrála v LCK a jestli si řeknou, my budeme hrát Lee Sin LeBlanc, tak jako co ti na tom může říct zbytek týmu? Víme, že někdy třeba MNS, že jo, měl s tímhle s tím docela problém, v týmu BTXL. Proč já ale nejsem moc šťastný, tak je z důvodu kompetence Ultraligy a NLC do příštích ročníků. Riddle instantně i potom, co už vlastně se kvalifikovali, tak řekli, že většina hráčů má LFT možnosti hledat si nový angažma i předtím, než odehráli první zápas, to znamená, že už hráči jakoby věděli, že s touhle organizací pokračovat nebudou a Zero Tenacity jako tam, sorry, ale tohle podle mě nebudeš chtít udržovat rok. Potom, co dostaneš 0-6, hodně taky drahý roster, korejský program. A ty jsi vlastně podle mě tímhle šel zachránit ten region. Vyloženě ty jsi tímhle uhrál seedy 1 a byl celou dobu favorit a jako nebylo úplně období v té lize, kdyby jsi řekl, jo, tak Riddle nebo Zero Tenacity to nezvládnou vyhrát. A potom dostaneš takovejhle výprask, tak bojím se spíš o ty regiony, že vlastně když jdeš do takovýchhle extrémních kroků, aby ten region vyhrál, aby se to jako povznesl a stejně to nefunguje, tak byl bych nerad, kdyby třeba takhle dva regiony, Polsko, že, který má jednoho vítěze a taky NLC, který vždycky měli, aspoň Fnatic Rising, BTXL, kteří trochu štípali, trochu kousali, tak třeba tohle bude úpadek ještě větší pro tyhle dva regiony a právě z tohohle důvodu to beru smutně. Z tohohle důvodu jsem byl nadšený, že ty menší regiony jdou do programů, který zase ten region můžou pozvednout a když to právě nefunguje, tak tady možná je spíš důvod té naší frustrace pro tyhle organizace. Jo, jo, je to tak, je to škoda, že jo, jedny z těch lig, který NLCčko bylo na vzestupu, ale pak ta rána, že jo, že klesli jste manager JRL kvůli že několika důvodům a to je zase úplně jiný téma, který tady úplně nemůžeme otevírat, nebo který tady úplně nejde otevřít, ne, že bychom nemohli, tak NLC zkrátka úplně nestíhá, jde vidět, že ty ostatní JRLka šli nahoru, no a tak zase jsou main region, že jo, Ultraligy, ta je pořád ten major region, takže tam by se, aspoň v rámci toho postavení regionu čekali ty úspěchy větší, ale zatím to teda úplně nepadá a my už máme informaci, že se můžeme těšit na kamera po pauze. Tak jo, tak krátká pauza, rozhovor, všechno před námi, poslední zápas. Pokud nebude tiebreaker, tak si pojďme užít poslední pauzu a po ní se vidíme zpátky.